Ráda bych vám představila některé výsledky projektu Salute for Sea, který byl podporován z projektu Interreg Central Europe. Já zastupuji jedno z partnerů, což byl IURS, Institut pro udržitelný rozvoj sídel. Ještě možná v kontextu těch předchozích dvou dnů bych ráda zdůraznila, že Interreg Central Europe jsou dominantně nevýzkumné projekty, takže jsme se nezabývali výzkumem a možná to bude takové trošku jiné, než to, co jsme slyšeli předchozí dva dny. Jenom na úvod pár slov k tomu projektu. Zde vidíte, z čeho vznikl tedy akronym Salute for Sea. Celý projekt byl zaměřen na filozofii aplikace zelené environmentální akupunktury v tom smyslu, že mnoho malých environmentálních bodů udělá velký efekt. Ještě tady bych ráda zdůraznila jednu věc. Ten projekt se začal připravovat v roce 2017, takže možná některé věci už vám budou připadat nudné a strašně, jako všichni už víme, jak vypadá zelená stěna a všichni už víme, jak vypadá městská louka. Nicméně, když se vrátíte ty 4-5 let zpátky, tak když jsme si dělali průzkum mezi občany, tak toto byla věc, která nebyla tak úplně běžná a neustále opakovaná. Další, ještě jedno taková organizační možná věc, když budete chtít se podívat na výsledky našeho projektu, máme webové stránky a celý tedy ten projekt byl ukončen v dubnu letošního roku, byl rozdělen na celkem 4 pracovní balíčky nebo 4 témata a plus tedy investice. Ty investice bylo celkem 16 investic ve 4 městech. Ještě co se týká partnerství, projekt měl celkem 10 partnerů ze 4 zemí, z 5 zemí a vlastně ty aplikace byly ve 4 městech s tím, že ty 4 města, Chořův, Impuls region, takže to bylo ten Functional Urban Area, Alessandrie a Liptovský Mikuláš si do té přihlášky dali každý 4 vlastně investice. Já jenom se velice rychle zmíním o tematickém balíčku 4, protože jedná se tedy o e-learning a handbook, protože jsme ho jako institut lídrovali, takže si dovolím tedy pár slov. Celý vlastně ten e-learningový manuál je udělaný velice jednak user-friendly a jednak jsme se snažili, aby byl co nejudržitelnější, takže nepoužíváme žádné nějaké složité technologie. Všechno v podstatě běží přes entrance page, kterou si můžete najít například na našich stránkách projektu a přesto pomocí prolinku se dostanete k jednotlivým modulům. Ty moduly jsou zpracovány zase do jednotlivých kapitol. Moduly se týkají jak problémů, které ta environmentální akupunktura řeší, tak i konkrétním nature-based solution, což vlastně těch 29 příkladů nám připravil partner z Polska, Slezská botanická zahrada. Ještě můžete vidět, že vlastně i ty vzdělávací materiály jsou udělány tak, jak by vzdělávací materiál měl být. Po přečtení nebo prostudování každé té kapitolky máte možnost si udělat self-test a zjistit, jestli jste pochopili obsah. Tady jenom ukázka, jak vypadá karta těch jednotlivých nature-based solution. Vždycky pomocí piktogramu máme řešeno, jestli se vlastně tento prvek jaksi pomáhá v té oblasti, jak tedy samozřejmě zasakování vody, tak redukce teploty, problémů s čistotou ovzduší, jestli napomáhá půdě, anebo jestli má i nějaký sociální a socioekonomický efekt. Pokud se vám bude náš kurz líbit, máte možnost si udělat závěrečný test, na který se můžete přihlásit. Ten test se skládá asi z 50 otázek a pokud to zvládnete do určité bodové hranice, dostanete certifikát. My jsme tady tento e-learning kurz vyzkoušeli jednak teda na Vysoké škole Báňské a také jsme ho testovali u studentů na Slovenské technické univerzitě v Bratislavě. Je třeba říct, že ne všichni studenti byli úspěšní, ale většina. Tak ještě jedna věc k tomu handbooku. Handbook si můžete stáhnout na našich stránkách projektu. Handbook má celkem asi 168 stran a
je to opravdu příručka, manuál, jsou tam, je tam hodně fotografií, hodně příkladů, příkladů z praxe. V poslední kapitole jsou právě investice, které byly aplikovány, o kterých vlastně teď především budu hovořit. Tak, ještě jedna ukázka, jaký teda partneři se vlastně na tom projektu podíleli. Z České republiky jsme to byli my, ze Slovenska, město Liptovský Mikuláš, takže my jsme tvořili takovou jakoby pracovní dvojici. Potom byla skupina z Polska, což byl IETU, Institut regionu, rozvoje regionu Popřemyslových, a Slezská botanická zahrada a město Chořův. V Německu to byl Ekologický institut z Lipska a Impuls region a Alessandria Links Foundation a na toho posledního si vzpomenu, z Itálie. Lamoro bylo to poslední z Itálie. Tak, těch 16 investic můžeme rozdělit takto velice jednoduše na 4 skupiny. Já samozřejmě vám nebudu vyprávět všech těch 16 příběhů, protože bychom tady byli ještě zítra, takže jsem si vybrala v podstatě pár z nich, které považuji za zajímavé nebo nějakým způsobem ukazují, že ne všechno je černobílé, protože začíná mi takový pocit, že z vizí toho, že všechno zelené a environmentálně správné, se někdy vrháme do projektu bez nějakých větších přemýšlení o tom, co vlastně děláme. V každé té prezentaci nebo u každého toho slajdu jsem vám také nechala cenu nebo náklady, které jsou tedy přibližné. Zdůrazňuji, že jsou přibližné, byly zaokrouhlovány a všichni vlastně jednotlivé města mě prosili, abych nikdy neukazovala vlastně tu přesnou částku, kolik za to zaplatili. Takže toto je jakoby ten oficiální náklady. Ty náklady byly samozřejmě trošku vyšší. Tak, toto je ukázka z Chořova. Je to, tady vidíte vlastně původně stěnu kulturního domu a po vlastně aplikaci živé zelené stěny. Možná se vám to za takové nesmyslné, proč se na takový, řekněme, nepříliš pěkně vypadající kulturní dům dává zelená stěna. Jednak samozřejmě šlo o to nejenom zlepšit vlastně prostředí toho náměstí před kulturním domem, ale samozřejmě i ukázat, že něco takového existuje, že něco jde. A jedna věc, která je tak trošku pod čarou, když se připravoval ten projekt, tak se souběžně s tím připravovala rekonstrukce toho kulturního domu. Bohužel město Chořův v průběhu času tedy vyhodnotilo, že má jiné priority a již tedy ten kulturní dom nerekonstruovalo, takže vlastně z celého toho záměru zbyla jenom naše zelená stěna. Druhý trošku podobný příklad je z Liptovského Mikuláše. Tady před a po, omlouvám se, že to vypadá, ta fotka není příliš zdařila. Liptovský Mikuláš bojoval trošku s jinými problémy. Zaprvé i zde, nevím, nechci se dotknout žádného zástupce města, ale někdy komunikace uvnitř měst nefunguje úplně ideálně. A když jaksi odbor životního prostředí vložil zelenou stěnu do projektu, tak si jaksi neuvěřil, že kulturní dům má být také rekonstruován, má být zateplen. A proto samozřejmě v průběhu vlastně řešení se musel vymyslet ta zelená, živá zelená stěna tak, aby mohla být bez problému rychle odstraněna ve chvíli, kdy město Liptovský Mikuláš někdy sežene peníze na rekonstrukci. Další problém vznikl s architektem, který vlastně měl autorství na tento kulturní dům, s kterým velmi dlouho město vyjednávalo, aby povolil vlastně tu zelenou stěnu, nebo došlo vlastně k změně toho, jak to vypadá. Nicméně tady bych chtěla říct jednu velmi pozitivní věc, a to, že se podařilo zapojit občany. Možná vám to dneska zase v tom kontextu všichni jedeme po participaci a občané se ke všemu vyjadřují. Není tomu vždy všude stejně a musím říct, že občané Liptovského Mikuláše nebyli zvyklí diskutovat anebo vyjadřovat se k tomu, jak by mělo jejich město vypadat, aby používali ty různé Facebooky a jiné takovéto šílenosti.
podařilo se právě velice pěkně udělat soutěž a vlastně občané sami vybírali, jak ta stěna má v té finální podobě vypadat. Takže samozřejmě na základě nějakých návrhů. Bylo to velmi oceňováno a musím říct, že my jsme tam jezdili, byť samozřejmě tušíte, že v tom covidu to bylo trošku složitější, tak jsme za ty 3 roky viděli obrovský posun i v té komunikaci mezi městem a občany. A toto jsou zrovna prvky, na kterých se dá s občany velice dobře komunikovat. Není to žádná složitá dopravní infrastruktura, je to něco, co oni jsou schopni uchopit, co jsou schopni nějakým způsobem zpracovat. Další tedy příklad zelené stěny, která bude, je to z Německa, je to z Apoldy, z Impuls regionu. Tady vidíte tedy stav před a tady na této stěně bude aplikována treláž. Je to tedy trošku jiný druh zelené fasády, zelené stěny. Ještě já se tady trošku omlouvám za tu terminologii, protože jsme se tím dost zabývali a ta terminologie není vždycky úplně přesná. Nicméně tady tato konstrukce, jak jsem říkala, bude trelážová a bude zakořeněny, vlastně ty rostliny budou zakořeněny do půdy a cílem je vlastně zličtit, zpříjemnit vlastně celé tady toto prostředí. Ten poslední stěnu, kterou jsem vybrala, je z Chořova. Když se podíváte vlastně na tuto fotografii, tak vidíte, že vlastně obyvatelé žijí v nepříliš příjemném prostředí. Dívají se přímo do dopravní infrastruktury, do šedé stěny. Dokážete si představit, jak auta, které jezdí po těch kočičích hlavách, neustále vytváří hluk. Takže cílem vlastně bylo celou tady tuto šedou obludu nějakým způsobem zakrýt a díky zase zeleně, díky treláže, díky tedy popínavým rostlinám, které se doufáme budou pnout co nejrychleji, vlastně to prostředí pro ty občany zličtit a zpříjemnit. Tady je třeba říct, že opět byl velice dobrá vazba s občany. Možná se vám zdá, že tento projekt je víc než environmentální, tak takový edukačně participativní, ale ono je to nezbytné, protože bez toho se vám v tom městě strašně špatně něco dělá, když občané nejsou ochotní to nějakým způsobem akceptovat a pak vám to ničí, což asi není to, co bychom chtěli. Ještě zůstanu v Chořově. To byl vlastně úplně první investice, která se dělala. Je to takový nevábně vypadající dvorek. Když vlastně poprvé, zase si představte, jak ti lidé bydlí a koukají se tady do té šedé stěny dopravní infrastruktury. Tady se poprvé vlastně zase otevřela ta možnost participace s občany. Oni sami si navrhovali, které ty prvky. Jo, vidíte, že to je nějakých 500 čtverečních metrů, takže žádný velký obr, žádná obří investice. Nicméně to, že došlo vlastně k tomu, že občané si sami řekli, co chtějí a nějakým způsobem vlastně se i podíleli na tom vybudování, má ten velmi pozitivní efekt. Tady toho pána asi sedícího nevidíte, nicméně, když jsme se tam byli podívat, tak místní byli velice spokojeni, nadšení a velmi děkovali městu a cítí takovou dobrou vazbu na to město, že jakože město je nenechá jenom v takovém jako nepříliš pěkném prostředí, ale že pro ně něco dělá. Není to drahé a zase pomůže to k celkovému rozvoji. Já se zase vrátím do Liptovského Mikuláše, protože toto byl další takový zajímavý moment našeho projektu. Je to tedy vnitroblok, který byl takový nějaký prázdný. Takové lidi to moc nevyužívali, bylo to takové nepěkné, byl hodně otevřený i vůči cizím. My jsme tedy připravili návrhy, jakým způsobem máme, nebo jakým způsobem by se to území dalo nějakým způsobem opravit. S tím, že a teď opět ta komunikace v rámci toho města poněkud vázla, kdy my jsme věděli, že z roku 2006, podotýkám, existuje územní rozhodnutí na regeneraci celého toho sídliště. Nicméně nám bylo řečeno, že tady to nemusíme řešit, že to nemusíme řešit. Pak se ukázalo nakonec, že to tady musíme řešit, takže díky vlastně našeho architekta pana Charváta se podařilo vlastně připravit ten návrh, nebo několik návrhů tak, aby vlastně odpovídal tomu, co
jakoby koncepčně bylo v tom územním rozhodnutí a přišli jsme před občany. Tady zase takový zvláštní moment, kdy my jsme mluvili s občany a zástupci Liptovského Mikuláše stáli v pozadí a nechtěli s nimi mluvit. Minuta. Dobře, tak já velice zrychlím. Tady já bych jenom chtěla říct, že tady bylo strašně pěkné, jak nejdříve přišli a chtěli nás sníst. A po další hodině už tam paní seděli a kreslili nám do mapy a bavili jsme se o tom a bylo to takové velmi, velmi intenzivní a příjemné a myslím si, že pak ta realizace, která se nakonec podařila, myslím si, že hodně, hodně pomohla. Tady jenom velice krátce, toto je z Alessandrie, tady se zapojila škola, kdy vlastně žáci školy sami navrhovali, sami vlastně nějakým způsobem se podíleli na vlastně úpravě toho svého okolí a zase je to taková řekněme, edukační záležitost. A poslední teda příklad, který jsem vám vybrala, protože to je moje absolutně největší srdeční záležitost, a to je zahrada staré mamy, kterou jsme vlastně pomáhali tvořit v Liptovském Mikuláši. Já tady jenom řeknu dvě věty. Na této akci se opravdu ti žáci podíleli i se svými učiteli celý rok. Celý rok vlastně měli různé, nosili si fotky, vyprávěli si o původních dřevinách a sami vlastně vytvořili i ten návrh. Tu vlastní realizaci nemohli dělat úplně, protože to ze zákona je zakázáno dětská práce. Nicméně se nám podařilo s tou realizační firmou domluvit, že ten den, kdy budou sázet vlastně ty stromky a kdy budou sázet některé ty květy, takže ti studenti, ti žáci tedy té základní školy můžou přijít. Oni jim řeknou, jak mají ty rostlinky správně zasadit, aby to ty rostlinky přežily. A oni si to tedy vlastnoručně posadili a mají takový dobrý pocit, že až přijdou jejich vnuci, takže oni budou moct říct, že toto sázeli oni. Jinak tady ta zahrada, která sice vypadá u školy, je v podstatě takový poloveřejný prostor, takže je i dostupná veřejnosti. Tak, to snad ani nebudu říkat, a když už mě teda honí, takže zde máte kontakt, kdyby jste měli zájem o handbook nebo o výsledky projektu. Já vám děkuji za pozornost.